Čaves lidi, já vás vítám u dalšího dílu Call of Duty 4 Multiplayer, dneska s mistrem Palíkem. Zdravím. Bohužel, jsem přeinstaloval počítač, takže to hraju od znova, takže mám základní klasy, ale to nevadí, ke killení to taky stačí, že jo. Teď jsem si třeba vzal Heavy Gunnera a... Jsem kol tobě. Prosekám jim prdel. Dus! Pozor, pozor, pozor! Mám prvního, jo? Tady to je Palík, už má 49, Palík už je totiž skillil jak... A double kill. Jo. Trambadadar, kuráci. Hele, on tady tak, on tady lese, to je dobrý. Pojď, pojď, pojď. To bychom nebyli kamarádi, kamaráde. No, nope. Nope, zabil mě. To chuligán, hovacký. Yeah. Já nebudu kempit, mě to nebaví. Baví tě kempit? No jak klidně. Jak klidně kempit, moc jde. No mě to nebaví. Až ve štráku. Už mám airstrike. Jo, slyším, že máš airstrike. A my půjdeme, nevím, tudy. Nějaký podpapírák. A je po něm. Tady se pozdraje od Fandy a místa Palíka. Dva krásné granáty v hodnotě 1000 korun. Já ten šmejt, já jsem viděl na minimapce. O, oh, kejte si trošku zadky, chlapci. Rozmačkali, ne? A, ne, granát. Flashbang, střílim. O, oh, nestihl jsem to, bohužel. Ale mám aspoň tohle. Radaria. Ne, to je sakra hit. My se potí roce a trochu se sklouzí roce. Jo, oh. No, tyjo, je dneska extrémní teplo. Ne, ne, ne až zas tak teplo u nás, ale tady strašný dusno. No to je přesně. Že jo. Ale prostě jo. Dneska jsem byl taky ještě u vody. Zase mě zabili, to je killy granátama, no. Zdraví. Ha, jsem divý, jo, jdu za tobou. Jo, jako prase s kamerou, nebo prase bez kamery? Nevím. Pojď. Headshot. O ne, teď jsem ukilil dva. S tím těšákem to moc nejlepší by byla M4, ale tak aspoň jsme jich střídali nějakou zbraň. Jo. Tady ten už je mrtvý. Střídali zbraně. Oni za chvilku budou chodit tudy, takže já si to tady pohlídám. Já si taky pohlídám jenom budovku. A už byl hačom jeden. Sice trošku kempím, ale tak to k tomu patří. No jo. Ale to je spíš taktický krytí, že jo, než kempění. No to je pravda. Oho, co tam dělal? Ano, no to pak má výhodu, oni se zrodí mezi to a kilej. Miss. To je náš nebo jejich sakra? Asi náš. Oh my god. Tady nahoře. Je tu určitě. Lejmo mě zabil. Juhu. Tram da da da. Au, jsem si plavo nohy. Je tam, má dalšího. Pojď kámo, vy v té budově lezete tyjo a nechcete vylejzat. Pojď, už mě to nebaví tady bejt. A jdem dolů, už mě to tady nebaví v té budově. O, oh, to bylo štígro. Je zrovna bouchlo autíčko vedle mě. Tady takhle za to, dáme si radárek. Pohoda klidek tabáče. Aha, teď mě sundal, jeden. Ty jsem dal tobě. Přímo jak jsi řekl, a tak je taky, a. sama to má. Sama těšák má takový rozptyl, to je hrozný. Taková kravka.
tady střílíte, sakra? Sakra přibíj. Nechápu. Vítám tady. Oho. Ne. Ale dobrý score docela, na to, že mám jenom těšák. A už jsem párkrát dali radar. A zase já bych možná mohl... Ty jsme přeběhl. A to mám jenom těšák základní, kámo. Tak pojďte. Oh. Ne. Ne, šajze. Potřebuji někde něco sebrat. Jakou zbraň? A nevím jakou. Shut up and take my money. A jsem se zabil. Sam. Pojď. Jo. Ještě, snes si to ještě a ještě jednou. Ne. Ne. Paliku, trošku si to stlum, slyším se tam. Cože? Trošku si to stlum, že se tam slyším. Co slyšíš? Sebe, u tebe. Aha, moment. To už lepší bude. Že jo? Jo, jo, dobrý. Dobře. Sakra, já jsem úplně levej. Tady jich běhá. Aha. Ale trefit se to je fakt problém. Hm, ten o mě věděl, očividně zase mají taky radar. Nevadí, no. Pojistíme si to granátem radši. Tady fakt jeden byl. A taky, že tady byl. Či to měl nějakou zbraní, to se vemu. Sneste si to, Těšák. Nechci ale. Jak se pokládá sakra zbraň? Headshot! Aha, jsem to zapomněl. Ne, to jsem nechtěl, no to je jedno. Co jsi zapomněl? Jak se prohazuje zbraň? Vy se stislama. Já si myslím, že F-kem jako, že bych si zase ze mě zbraň. Asi to tak bude, ale jak jsem stál u toho těšáku, tak to nešlo. To jo. Au, moje oči. Kurndík, jich šopa fixa. Go! To nechci. Jdu trochu posnipit. Granát, granát, oh, to byl flashbang. Au. Ne, sakra, musí střet do ty stěny. Jsou takový huli chuligáni. Až to hezky není. Kašpalíku, jaký máš score? 13 ku 13, jo, je to, máš to rovný. No, tak to jsem sniper zabíjal s tou baretou. Pokud vidíš. Ah, už mi zabil. Snipíš. To co? Jo, dobrý, už jim jak se bere zbraň, bylo to F-kem. A ty říkám, právě, že není. Co to je, sakra, za zbraň, to má na nadávky někdo? Může mít někdo zbraň danou nadávky, to nechápu, to je tak hrozné. A já sebral jsem trošku. A to je náš. Postřílíme. Au. Šikmý svině. Au. Trochu sniper mi nejde, ale dám si M4 s A kokečkem. Ne, jsem chtěl sebrat zbraňku od něj, ne z něj, a oni mě sejmoli, to nejsou moc hodný jako na mě teda. No jo, nemají u tebe tak expert. Ty vole, granát. Dobrý. Výhaň ti vožrlí. To je... Palíkovi se tady ta hláška strašně líbí, to bylo z našeho věda, který Palík nám pomáhal hně točit. Tři králové. Krav, tři králové. Pokud by někdo chtěl vidět, tak už bych taky chystal další díl, myslím, že 9. Sniper Elite. Zombíku. Au. A nějaký malý Minecraft funny video. Chystal,
a v něm bude palit granát určitě taky. Jemi džídli. Jemi král. Jo, to je Borat. Verze 3. Sakra tak... To se stalo. Já úplně mrtě dlouho jsem, než jsem ho zastřelil, víš co? Ježiši. Takovou dobu jsou tam s tím kulometem oni, ne, tyjo? Sakra, to jsem nechtěl. Double kill s granátem. Je to srácký, ale už jsem myslím pár zabil. Tak s tím těšákem, co tady je v tom okně. A už mám helikopteru, tak mi to problém nedělá. To je dobrý, tak tohle to bylo dobrý, tyjo. A vyhráli. Takže se uvidíme u další mapy. Ještě ukážu skóre. 25-12 a udělal jsem paty level ze třetího a palík 18-17, takže je dobré, ještě není lama, ještě to neměl vyrovnaný. Má furt dva jeden víc skill než cípnutí. Tak u další mapy se uvidíme, zatím čau es. Tak vás vítám u další, no druhý mapy, no. Poslední a vyberem si klas. Custom slot TM tu nechcem. Zkusíme MP5. Uvidíme, jak to půjde. Sní. Já mám zase M4. Modrou. Já bych taky chtěl M4. Ale radši si vám jako záložní tohle. Když jsem sebral ze země těšák místo pistolky. O, tady je granátu, bože. Se v tobě. Kuslí. A, vodlivé. Toto byl nějaký hovado s tím těšákem, co tady nalít. Nejo, to byl velký. Čem on tam nás, tam všechny vykylil, jako. O, kde to jsem? Se ztratil. A už ne. Zrozumím se, jak si divně na tady tu mapu. Ups, co to, to vypadá G36. Au. Dostal jsem headshot, mimo. Ok, takže za začátku budeme chvíli umírat. Lak. Měl jsem menší sek počítače. Ale už to je v pohodě. A za začátku budu umírat a pak bych mohl předvíst trošku skill jako. Au, tam je granáty metají, házejí. Strašně házejí granáty, viď? No jo. Ok, au. Dostal jsem. No. Jednou jsem dostal. Tak... Ok, MP5 zase není tak špatná, má pěknou kadenci. Tady se strašně hází granáty, já nevím, já se vždycky nalítnu do granátu. Taky zkusíme štěstí. Mám radar, až potom už vidím, když se vítne. Jsou. A už mám airstrike. A pěkně kope jako teda. A pětka moc neudrží čáru. Tady od místa palíka a fandy. Všechno. Nebo pět mám dobu chuť, já s tými bombičkami. Ok, mám radar. Au. Pustíme. Oh, už mě sundal nějaký Surya. Surya, zajímavé jméno. Jo no. Au. Joj. Jsem dostal se jim to, já jsem mu těšák. Byl pro mě výhodnější, že já mám těšákra. Takový těšák je pro moji spotřebu na nábojů na takovýhle kýlení ideální. No jo, to je hrona. Sakra, nebyl stále nový. Jo. Teď si ptuju pochu snipit. Pálík je nade mnou 9-8, dobře Pavlíku. Pálíku. Díky. 9-8. A ty? 6-7. Not bad. Musím to zlepšit, víš, já jsem se teďka přehazoval zbraň, to za to určitě může.
Když jsem neměl můj oblíbený těšák. Dobrý, teď jsem dal dva. Jo, dal. Ale pěkně napr, když mi tam hodí flashbang, já to nemám rád. No jo. Já jsem pěšák a mám, můžu házet šigáty. Co je dobrý. Au. Jojš, mate jeden. Druhej. Ježiš, on tam leží, asi on nevšimnu. Bože. Au. Zapte mě někdo, prosím vás, dohled. Tou. Okej, okay, tady si musím dávat pozor. Zabil jsem někoho? Ne, jenom nastřílo. On či mě měl Juggernauta. Juggernaut. No. Zvýšený HP, víš? Jo. Omrnivý. Jdu za tebou. Jo, to je dobře, pojď. To mi budeš dělat krytí. Granát. Tak, tak to se nepodařilo. To se nepodařilo. Půjdem to vzít tudy. Byl dej. S M4 běháš rychlejc a je to lepší. No, teď jsem sniper s tou bajetou. Ale s těšákem zase ukilíš. Zase jdu za tebou. Já se bojím létajících věcí. Čiže to jsou většinou granáty. Ne, hehe. Zabil jsi ho, nebo tě sundal? Ne, sundal ne. To je šmej. Sakra, se mi vybije myš bez drotova. Ale se už to. Ne, nevybíjí jen po mně. Au. On na mě přeběhl. Pěkný. Dobr. Claymore, ne? To byl Claymore. Potřebuji vzít nějakou zbraň. Palíko, nechceš mi hodit tvoji zbraň? A kde seš? Za tebou. A tak tu nechci. A, majetku ne. A já bych radši těšáček, víš? Au. Já jsem ho neukil, on tam byl za tím sudem. Si snipení to moc nejde, tak si tam zase M4 s modu kamufláži. Wow, tady je jak somacu na medu. To nejde, s tady tím zbraní se kýlí strašně blbě. No jo, hopa. Tam je jeden, hodím tam granát. Ne, granát, už to nenapadlo. Au, jeden jsem dal, jsem dal s baketkou. Ale dobře, ne. Všichni to je bráně. Au. Potichu, pomalu. Juggernauta, hajzl jeden. Pomohem. Ne. A dobrý, už mám víc zabití jak chcípnutí. Samé granáty vidím, samé granáty vidím. Že jo, tady lítá ty jak. No jo, vyhazeli horku brambolině. Lak. A to seš ty? To byl očividně mega sek, protože se mi to seklo. Nevadí. Au. Ne. Buď to jsem hlavě já, anebo ten kulomet. A ten zaschanej ležá ležící na zemi, na té držišti. Teď jsem na něj vysepal asi půlku mýho zásobníku a nic. Já jsem si ještě vzpomněl, že mám radar. Počkej, to chci, co má. O ne! Ale ne, Já koukám po zbraních, oni je vždycky zabijej. Mě všechno čorknou, co leží, nebo není přímě, pevně přikovaný. Skryju vás, hoši, můžete jít, děvčata. O, helikoptéra. A sám zabijili. 11:22 pálíku, to by to nějak nejde. No jo, asi na tom mapu si nesem zvyklý, takže to je asi ten problém.
to má, co to má, co to má? O, to chci. Ne. No ale ne, sakra. Ne, ne, ne. A sak, teď Candy psám. My si mám vyčistit. Jo, ne. Já jsem musím změnit klas, protože já to teďka obzvlášť blbě to. Obzvlášť to pokakávám. Co tam děláš, balíku, sakra? Nic, jsem si poslal stoličku. Aha. Omluvte palíkou poslání stoličky, on se to nemůže. To může osud, osud. Pojď, ty šmejde, a ty taky, pojď, jak na řízek na pekač. Tady je seka takový hic, že možno bude i vojakům tady hic. Bouřka bude bouřka. To je nový, ale u nás ne, proč? U nás... Hlavně aby šel internet a nebude mi to vadit. Dobře. U nás už nepřešel, neprošelo už 4 týdny. Jo, mami. Můj miláček, modrej. Asi popalí koj, ne? Jo, si máš moji M4. S kam upálí. Hned mě se jmenu. Stati, pomohně. Co myslíte, chcípnu hned nebo až hned? A já tady píšu, jak jich byl. A už mi došli na moje, mě, se si nabíl. Au. Ale ne. To musím rychle vyrovnat to skóre, tak aby to nešlo. Za 5 minut končí mapa. A ne, saka, saka. To prčic, ne. 5 minut končí mapa, tak já ještě musím vyrovnat. Stavej, aby... Bomb nemíš? Ten si jak tam ukrpil hore, to je jaký hajzel. Au. Ne, to jsem přesně nechtěl, aby udělal. Že to tak blbě střílí všechno. A ty jsi už zlevel, Fanda. Vidíš, jak kempím, teda... to strašně cuká ta MP5. Ten je skutečně nedoporučoval vám ji. Já jsem... Sakra! Mám to dle. Net pri spawnu také zabije. Ups, jsem skočil dolů. My možná víc umíráme, jak víc toho žijem v tej těch... Tej těch kontuty. Jsou tu nějaký lepší než my, jenom musíme to prostě přiznat. Ne, a já už to obzvlášť kakám. Sakra, asi na té mapě jsem nezvyklý. Ale v prvém mapě jsem byl domžej. Ale lamení tam tomu patří, že jo? No jo, to je pravda. To je ta sranda. Když nějaký let's player něco lamí. No jo. A já to dávám na YouTube. Ne, on tam na mě čekal, jsem byl sniperkou. A dost už začneme hrát. Ne. Že nemáme radar, tak je to těžký, že jo? A už se nemůžu vymluvat na to, že nemáme radar. Tady máš knife, ty hajzle. To je tak blbá zbraň. Mě to není nějaký dávkovač toto. Tady, ta G3. Nemám nějakou zbraň a má to nějaký dávkovač. Já bych potřeba udělat nějakou blbost. Nějakou je blbý. Tu máš čuráku. Riku. Jo? To jsou vulgarizmy, to se nesmí. Co? Nesmí. Už zaostávám 10 kg. Už to není, je to moje vina, promiňte. Moc se omlouvám. Ano, ano. Omluva se přijme. Teď budu pěkný hovorit. Tak pojď. Tady to zbraní se kýlí strašně blbě.
Takže jsem si vzal našeho starého dobrého kamaráda. Těžkého kulometa. Kulomet, sal, nebo jak se to říká ten kulomet? Heavy? O. Oh. Vyhráli jsme. Tak stejně jsme vyhráli, no. Moje moje score není zrovna světový, a co palík? 15-32. Je vidět, že tady ta mapa nám nejde každému. Je každá mapa nějak, že jo? No jo, nejde mi. Jsem aspoň kousek levelu. Tak my se s vámi loučíme. A já se s vámi loučím, palík taky. A u dalšího dílu se někdy uvidíme, takže čau. Čau.